Dobrý den, dámy a pánové, opět vás zdravím a vítám u mého dalšího videa. Tentokrát to nebude příliš veselý téma, jo. Jsem říkal, že na můj kanál YouTube budu vkládat pouze veselý videa a hezký videa. I když samozřejmě nebojte se, zas tak hrozný to nebude, jo, abyste si nalekli, ale jenom bych vám chtěl říct ještě, co přesně Moraváci jsou zač, jo, jaký jsou, jo, jak už jsem natáčel v minulém videu někdy předtím, tak tam si to najdete, jo, a tentokrát, jo, se to bude týkat, abych přešel k věci, abych to dlouho nenatahoval, jako vždycky, jo. Určitě už mě znáte, že než se dostám k tématu, tak to natahuju, ale to nevadí. Tak tentokrát k věci. Bydlel jsem v jižních Čechách, jo, jak jistě víte, taky z předešlých videí. A tam jsem chodil do práce, jo, nebudu jmenovat kde, ale chodil jsem do práce prostě a kde to zas není tak důležitý, prostě v jižních Čechách jsem chodil do práce a tam byl takový starší chlapík, jo, kolem 60 mu bylo a jezdil traktorem, jo, a nevím, co proti mě měl, jo, asi jsem se mu nelíbil, nebo já nevím, jsem mu asi nebyl nějak sympatický, jo. A přitom nic jsem nikomu nedělal, jo, jak je o mě známo, ty, co mě znají, tak vědí, že jsem naopak až moc slušný člověk, jo, že každýho slušně pozdravím, každému pomůžu, jo, když vidím třeba starší paní, že nemůže otevřít dveře třeba do samoobsluhy, když jde, no, tak jí pomůžu otevřít, jo, tak já naopak jsem slušný člověk, každému se snažím pomoct, pokud je to v mých silách a v mých možnostech, jo, já rád pomáhám lidem, jo, když to jde, tak rád pomůžu, tak naopak já jsem slušný člověk, jo, nejsem žádný, že bych si hrál na nějakého frajerka, na nějakého drsňáka, že bych na každého byl sprostej a protivnej, že bych měl keci na každého, to v žádném případě, naopak, já jsem až moc slušný člověk, taky jsem dobře vychovaný a proč to celý říkám, protože tam, co jsem dělal, jo, v těch jižních Čechách, tak tam byl takový starší chlapík, kolem 60, to už jsem říkal, jezdil traktorem a ten každý den proti mě něco měl, jo, nevím, co jsem mu udělal, tyjo, jo, jestli jsem ho nějak špatně pozdravil, nebo já nevím, jo, ten furt na mě něco viděl, furt každý den keci, každý den do mě rejpal, každý den na mě šval, jo, tohle, já už z něj byl hotový, já jsem říkal, já snad kvůli němu dám výpověď, jo, to se nedá vydržet, jestli stáří mu lezlo na mozek, že už byl starý, nebo já nevím, jo, ten sotva chodil, jo, ale keců měl plno, jo, a jenom na mě, jo, na nikoho jiného ne, furt na mě šval. Ten mě přímo šikanoval, jo, když jsem si šel odskočit, jo, tak on jel traktorem kousek dál, já jsem potom přišel tam za ním, jo, tohle, tak otevřel okýnko z toho traktoru a doslova šval, jo, teď se omlouvám, budu trochu zprostej, ale jenom cituju, jo, doslova šval, no kurva, kde seš, do prdele, jo, myslíš, že to mám dělat sám, jo, pohni, ne, tak to už jsem byl tak rozčílený, jo, i když jsem klidný člověk, jo, já se s nikým neperu, jo, maximálně slovně, ale to už jsem byl tak rozčílený, že jsem normálně zařval, hlavně se uklidni, nebo tam pro tebe dojdu, jo, protože ten každý den na mě něco viděl, jo, ten i před ostatníma mě schazoval, jo, furt proti mě něco měl, tohle, to už se nedalo vydržet, já přemýšlel opravdu, že si najdu jinou práci, že dám výpověď, nebo já nevím, tohle. A jednou, jo, jednou to už vyvrcholilo, jo, když bylo to na křišti, jo, my jsme, tam byl takový výkop, jo, a my jsme ten výkop zavážili štěrkem, jako do kolečka štěrk, a pak vysypat jako do toho výkopu, aby ty trubky, co tam natáhly, aby to bylo štěrkem zaházený. A
Tak, tak to a potom ke konci pracovní doby, jo, že všichni už složíme vercajk, jo, uklidíme a jde se domů, jo. A on tam čekal traktorem, já jsem tam dělal ještě s tátou, jo, se přiznám, ještě s tátou jsem tam pracoval a čekal tam traktorem, tam s valníkem, jo, a tam s kolečkem, jo. Přitom nikam se nespěchalo, jo, čekalo se do konce pracovní doby, to zbývalo asi 20 minut, tak jsem říkal, no tak to je čas, jo. A on tam stál traktorem zapřažený valník a že to kolečko jsem mu měl dát na ten valník, jo. A táta mi říká, počkej tady, já jsem něco zapomněl, já si pro něco doběhnu, tak říkám, jo. A táta takovou dobu zrovna nešel, jo, a proč se usmívám, jo, z toho důvodu, že už jsem znal tohohle z toho chlapka, jo, nebo chlapíka, jo, jak je namyšlené, jo, že proti mě furt něco má, jo, že tohle. Tak jsem v duchu říkal, jo, kde ten táta je, aby mi pomohl s tím kolečkem, je mi jasný, že tenhle trouba vyleze, jo, a začne mít keci, na co čekáš, do prdele, tohle. Teď se omlouvám, že takhle mluvím, ale on takovej byl, jo, nevychovaný. Tak, a taky, že jo, takovou dobu jsem čekal na tátu a taky, že jo, už vylezal z traktoru, tak jsem si říkal, a je, teď bude mít plno keců. Taky, že jo, teď doslova ke mně přišel, jo, tomu byste věřili, jaký lidi jsou, doslova ke mně přišel, začal mít keci, o vypadni, o prdala, teď do mě strčil, jo, že jsem málem hodil záda, jsem si v duchu říkal, ty dětku, neštvi mě, bo s tebou praštím vozem, ty jo, tak já už měl co dělat, abych se udržel, jo. Tak říkal, vypadni do prdele, jo, to mám tak rád tyhle frajírky, jo, co čekaj, jo, do prdele, ty seš neschopnej. Ty tam začal především a takhle řvát. Ve mně se svírala pěst, normálně v kapse jsem říkal, já ho trefím, jo. A jak si podotýkám, nejsem agresivní, jo. Ale s tímhle už to nešlo, jo. Já jsem si říkal to, pak jsem si sám sobě jsem říkal, uklidni se, jo. Ty ho tady zmlátíš, jo, a budeš mi průšvih, uklidni se. A mě už se takhle klepaly ruce doslova, já měl co dělat, abych se udržel, jo. A teď sám, jo, teď se s tím kolečkem rval, teď mu to tam nešlo na ten valník, jo. On byl starší, 60, a jak jsem říkal, jo, na začátku tohle videa, že rád pomůžu lidem, když vidím, že se někdo s něčím rve, jo, no tak na něj nekoukám, jo, no tak samozřejmě pomůžu tohle. Ale vzhledem k tomu, že to byl takovej, aby to řekl slušně, ne, nechci nadávat, takovej nesympatický, protivný člověk, jo, který furt na mě měl keci, jo, tak jsem říkal, a jemu nepomůžu, jo, když je tak chytrej, a se s tím rve sám, jo, kde by byl slušný, jo, tohle, no, tak rád mu pomůžu, tak nebudu na něj koukat, jak se s tím rve, ale že mě pomalu odstrčil, vypadně, jdi do prdele, jo, to mám tak rád tyhle frajírky, jo, to takhle doslova se zachoval, jo. Tak jsem říkal, nepomůžu mu, zkusím mít keci, tyjo, ať mu pomůžu, to už bych ho normálně seřval, už bych ho sprdnul, tyjo, naštěstí nic neříkal, teď sám se s tím rval, teď to sotva na ten valník to tam hodil, jo, tak jsem si akorát v duchu, což je blbý, že jenom v duchu to chtělo říct mu nahlas, a v duchu jsem si říkal, na co to dělat jednoduše, když to jde složitě, kdyby mě nechal, ať počkám na tátu, jo. Tak každý vemem z jedné strany to kolečko, já bych to vzal za ty rukovětě, táta by to vzal tam dole, jo. No a krásně a ten valník bychom to dali. Jenže tenhle ten chytrý dědek, jo, se omluvám za ten výraz, jo. Já vím, že tohle slušní lidi neříkají dědek, jo. Jenže s ním to opravdu nešlo, já měl co dělat, abych ho nepraštil, jo. Ten se opravdu ke mně choval blbě, tak určitě jste rozumí, tak mě chápete, že jsem byl už vytočený, jo, a pokaždý, když si na to vzpomenu, tak jsem do dneška vytočený, jak se některý lidi dokážou chovat, jo. Tak jsem říkal, na co to jde dělat jednoduše, když to je složitě, no, tak to jsem vám chtěl říct a nevím, proč se ke mně takhle choval, jo.
neřeknu, kde bych na něj byl nějak protivnej, nebo kde bych na něj měl nějaký keci, jo, ne, třeba ty dětku vypadni, no tak neřeknu, že by měl důvod na mě útočit, jo, že bych se k němu takhle choval, ale opravdu jsem naprosto slušný člověk, v životě jsem nikomu nic neudělal, jo, chovám se slušně, každýho slušně pozdravím, jo, tohle, no tak nechápu, proč měl důvod se ke mně takhle chovat, no, ale a to opravdu se ke mně tak choval. Teďkon už naštěstí tam nedělá, jo, už dávno, protože ušel do důchodu, jo. Co jsme s tátou dělali, bylo to u obce, jo, tam v jižních Čechách jsme pracovali pod obcí, jo, jsme hrabali trávu, tohle. Takže teďkon už tam nedělá, jo, tenhle. Ale některý lidi nemají rozum ani v 60, jo, na to, že mu bylo 60, tak si hrála frajírka, naopak on byl frajírek, jo, nevím, kde vzal, že já jsem frajírek, jak jsem vám teďkon říkal, jak mě doslova odstrčil, vypadně to mám tak rád tyhle frajírky do prdele, no tak nevím, kde vzal, že já jsem frajírek, jsem si v životě nehrál na frajírka, ani na to nemám, abych si hrál, jo, i kdybych na to měl, no tak bych si nehrál, na nějakýho frajírka, já nejsem ten typ, jo, co si na něco hraje, tak nevím, kde to vzal, jediný, kdo se hrál na frajírka, byl on, a tomu bylo 60, jo, neřeknu, kdyby to byl puberťák, tomu bylo 60, jo, kolem 60, jo, přesně 63 mu bylo, jo, to říct můžu, to nevadí, takže naopak on si hrál na frajírka, tak vidíte, že některý lidi ani v 60 nemají rozum, jo, a ještě, jo, jsem si uvědomil, abych vám vysvětlil to, jak jsem na začátku videa říkal, že vám chci říct další video natočit, co Moraváci jsou zač, tak určitě si říkáte, a co s tím má, co Moravák společného, když se to odehrávalo v jižních Čechách. Tak byl to Moravák, i když bydlel v jižních Čechách, asi vodníka z Moravy se musel přistěhovat, protože podle přízvuku jsem to poznal, jo, měl takový ten moravský